Ahoj krásky, vítám z dnešního videa. Dneska to bude zase outfitový video. Vy jste se mě teďka docela zpsali a já vždycky zapomenu ho natočit. Takže dneska jsem tu tady s outfitovým videem. A mám pro vás teda špatnou zprávu. Když už jak se dozvěděla, jak se o ní docela zajímáte, těšíte se na to video, tak se tak jako začíná bát toho videa, takže nechce se mnou natočit. Takže a já do toho fakt nechci nutit, takže mi věnuje aspoň nějaký fotky, takže dám aspoň nějaký fotky na blog. Takže promiňte, video teda nebude, já do toho fakt nechci tlačit, takže je to její volba. A mě to sice mrzí, ale fakt se na ní nezlobím, takže doufám, že i vy nebudete se zlobit na ní. No a teda budete si muset vystačit se mnou. Tak jo, dneska už teda k tomu outfitu. Takže dneska jsem si vzala, je teda venku chladno, prší tam, takže jsem si vzala takovýhle, já nevím, jak se jmenuje, prostě takový, jako, no, prostě takovýhle trička, jo, takový zvlněný, no, takhle to má jakože takový popuštěný jakože výstřih. A má to teda krátký rukáv. A na to jsem si vzala teda takhle svetřík, takový černý. A ten je teda od Vietnamců, ne, z pantalonu, tohle je taky z pantalonu, řetízek, mám teda, staka, že jo, možná, staka, náušnice, ty jsou z Daily Veil, a k tomu mám teda zase ty moje legíny, jegíny, z pantalonu, mají ne takhle, když tak, takový, jako normální jsou. A myslím, že to má vzadu i kapsičky. Má. Jinak to trička je takový delší, že se mi k tomu docela líbí. A k tomu se teda ještě vezmu černý boty na podpatku, takový na zavazování, na takovým asi podpatku, a ty jsou z Deichmanna. Takže tohle ještě teda takhle ještě trochu ukážu. Takže nějak takhle. Tak je, ještě mám hodinky, ty, takový ty klasický černý. Se mi nechce věnout rukáv. Tak jo, mějte se krásně a těším se s vámi u dalšího videa. Ahoj!